Ahoj, tady je Radžiš, já vás srdečně zdravím a vítám vás v pořadu, co věštkyně zatajila. Mám tady připravené kartičky, které tady vždycky používám, tak si je vezmu a mrkneme na to, co nám věštkyně zatajila. Možná zjistíme i proč. Může to být jakákoliv věštkyně, můžu to být já, co jsem vám zatajil já, třeba tady na tom kanále nebo ve věštbě, kterou jste si objednali. Takže co věštkyně zatajila a proč? Tak si to ještě zamícháme a necháme promluvit kartičky. Tak tohle nám vypadlo jako první. No, nevím proč, nikdy to nedělám. Nikdy nevykládám z reverzních karet, jakože v tom nevidím pro sebe jako nic přínosného, nebo potažmo pro druhé, že karty stačí, tak když se na ně dívám, tak jak jsou. Nicméně teď mi chodilo, že je tu zkrátka jako odmítnutí. Že když se podíváme na tu kartu, vidíme tady ženu, které se někdo dvoří. A mně přijde, že to je vztah jako vy a věštec, vy a věštkyně. Jo? A v tomhle máme zkrátka jednoduše odmítnutí. Odmítnutí jako zapovězení. Není ti dovoleno vidět víc, není ti dovoleno, je ti to zapovězeno dokonce. Je ti to zapovězeno, protože zase se budu držet té karty. A kdyby se tu informaci dozvěděl, tak první, co by si udělala, je, že by si začala kolem sebe máchat tou kosou jako ten anděl a začala šašit de facto a ukončila by si třeba vztah nebo odešla by si z práce. Zkrátka by si udělala nějaké razantní rozhodnutí, které není v souladu s tou věštbou, kterou by si obdržela od té věštkyně. Protože to odmítnutí, to zapovězení je z důvodu, s jakou energií ty sám vlastně přistupuješ, jo, k těm kartám. Takže je to přímo tentokrát o vás. Dobře, co dál? No, chce se po tobě, aby si zužitkoval víc toho, co si jako čteš, co se jako učíš, co už víš konec konců. Že zužitkování toho, co už víš, i to je důvod. Takže tady může hrát i roli zvědavost, tedy nedostatečný motiv k tomu, aby jsme něco objevili, na něco se jako podívali. De facto to odmítnutí je vrácení se k vnitřním zdrojům, tvým vlastním, k tvé vlastní moudrosti, k tvému vlastnímu poznání, k tvým zkušenostem. A pak tady ten muž v rohu mi říká a obrátil se o radu třeba ke svému otci. Jo? A když otec nežije, tak v duchu, co by v mé situaci udělal můj otec? A nechal bych si to přijít. Takže to je to, proč tam došlo k tomu zapovězení, k tomu odmítnutí. Aby se člověk napojil na sebe, na svoji moudrost, svoje zkušenosti, popřípadě na moudrost svých předků a případně si něco ještě zjistil, něco si přečetl. Protože tady to skoro vypadá, že člověk jde vlastně jenom ztrácet čas té kartářky, té věštkyně. Že by to bylo takové i tlachání o ničem mi chodí, jo? Že byste se vlastně nic novýho nedozvěděli. A nebo co byste se dozvěděli, by bylo zkrátka zcestný. Plus byste se nějak zařídili. A teď ta karta, to je sedmička. To znamená, namísto toho, abyste po věštbě počkali 7 dní, 7 týdnů, 7 měsíců, tak byste začali jednat hned. A ten proces, který tady je, vlastně ukazuje na dílku toho, uvnitřnění. 7 dnů se musím zpytovat, 7 dnů si musím říkat, co mám dělat, 7 týdnů
se tou situací mám proklestit s tím vědomím, že všechno, co potřebuji vědět, vím. Že i z toho důvodu to mohlo být. Co je vaším největším ziskem? Čistota. Čistý záměr. Vydahlo. Takže tadyhle by to bylo celé jenom, abyste měli alibi. Aby kartářka, věštkyně, věštec, kartář, potvrdil nějakou vaši smyšlenku a vy potom měli alibi. Ale teď ona to říkala, že to mám udělat. Tak jsem to udělala a podívej se, jak to dopadlo. Takhle je to vlastně převzetí odpovědnosti za svoji situaci a čistý záměr. To znamená, tím, že jsem se tou věcí zaobíral, tím jsem to i pročistil, jako ze své strany. Jo, tady bych byl ochotný přistoupit na kompromis, tady bych byl ochotný podlehnout svýmu egu, tady bych byl ochotný cokoliv, tady už ne. Tady už jsou procítěné moje možnosti, které mám, a situace, které mohou nastat, a já pak vybírám dle svého nejvyššího vědomí, svědomí tu správnou cestu pro sebe. Tady by to bylo, že něco useknu u kořene a zvolím něco rychle, co se nabízí. Takže mě tam ani nechodí jako odmítnutí nebo zapovězení tou věštkyní, spíš jako zapovězení tím orákulem, tím velkým duchem. A to, že se to manifestovalo zrovna skrz tohoto věštce, tuto věštkyni, a teda to už je věc druhá. Ještě mi tam chodí, že by mohl být ekvivalentem třeba to, že ano, dojde k setkání s věštkyní a rozloží karty, ale nic jí nebude chodit. Vy po ní budete chtít tisíc a jednu odpověď a ona prostě na mě k tomu nic nechodí. Já v těch kartách nic nevidím. A to je to zapovězení tím orákulem, jo? Že i tý věštkyni spadne ta, řekněme, síťka z toho klobouku na oči a nic nevidí v těch kartách, takže ochrana jakoby z vyšších sfér. Ochrana jednak tý věštkyně, ale i vás samotných. No, abyste se jako neprotivili osudu, ale abyste přijmuli svoji situaci a pak jako jednali. Když se tady dívám na minulost, tak tady hraje roli nějaká inspirace, jako kdybyste hledali inspiraci. Jo, že takhle vás to jako tepalo, jo, umravňovalo, ale vlastně vy jste šli hledat inspiraci, co byste mohli dělat. A i tak se tohle to stalo. No a do budoucna pro vás informace zrovnoprávnění vztahu k věštkyni a k orákulu. A k vyššímu duchu. Jako kdybyste si skutečně potřebovali pročistit své záměry, ale i své vztahy k duchovním světům, aby to nebylo jenom čistě, že si tam jdete vydindat nějakou odpověď. Nevím, proč tady mi připomínají tyhle dvě žluté spirálky chechtáky, jakože ty jste ušetřili. A možná jste zaplatili, ale věštkyně si to nevzala, nebo si vzala jenom část, nebo jo, ale ušetřili jste chechtáky. No tak super, no ne. No a co pro příště? No, pro příště tady už je tady moudřejší vládnutí svému světu. Jo, už jako než se někam objednám, než něco, tak se zastavím. Nastuduju si informace, zeptám se v duchu, co bych dělal já, co by dělal můj otec, po případě matka. Očistím si svoje záměry, procítím si jednotlivé cesty. A pak v rovnoprávném vztahu můžu přistoupit k orákulu. A nebo můžu udělat rozhodnutí. Takže co uděláte vy příště? Možná byste mi to mohli napsat do komentářů. Tak jo, takže já se budu těšit příště. Ať už tady, no nebo třeba u nějakého pěkného výkladu. Mrkněte do e-shopu, v popisku videa jsou odkazy. I když nevím, teď asi zřejmě nikdo nálad na výklad mít nebude. Tak jo, mějte se, papa.